Obyvatelé Modravy, Úněšova a Železné Rudy umí nejlépe třídit odpady. Ukázaly to výsledky 14. ročníku soutěže My už třídit umíme v Plzeňském kraji. Ty také napovídají, že se lidé v obcích k této problematice staví stále zodpovědněji. Když soutěž začínala, vytřídil v průměru každý obyvatel 32 kg papíru, skla a plastů. V loni už to bylo 49 kg za rok. Plzeňský kraj je tak na celorepublikovém průměru. Třídenní festival, který doprovodí slavnostní otevření nové náplavky na Radbuze v Plzni, vyjde město na 780 tisíc korun. Z toho se 80 tisíc vrátí za pronájem místa pro stánky. Zbytek půjde na režii festivalu. Polovinu spotřebuje úhrada uměleckých vystoupení, druhou polovinu produkce. I když se opozici ve městě zdá tato částka vysoká, podle DEPA 2015, které zajišťuje produkci, se jedná o běžnou částku. Festival na náplavce se bude konat od pátku 13. do neděle 15. srpna. Křehká krása motýlů. Tak se jmenuje nová výstava Národopisného muzea v Plzni. Klade si za cíl nejenom ukázat lidem tato křehká a barevná stvoření, je i varováním před tím, že jich ubývá. Vystavujeme běžné druhy, ale i ohrožené, například okáče skalního, který z naší republiky postupně mizí. Poslední lokalita na Plzeňsku, například kamenec u Radnice, vymizel před 20 lety, nebo pestrokřídec podražcový, jason červenoký a desítky dalších druhů. Samozřejmě v dnešní době dochází k úbytku hmyzu obecně, motýly nevýjímaje, takže jsme chtěli upozornit i na to, že prostě je problém. Je to i varování do budoucích let, aby jsme ty motýlí klenoty v přírodě mohli ještě nějaký ten týden, roky sledovat. Výstava motýlů je unikátní i tím, že se nekoná příliš často. My jako přírodovědné oddělení nemáme stálou expozici v muzeu, takže se snažíme sbírky přiblížit veřejnosti hlavně na výstavách. A motýly jsme hrozně dlouho nevystavovali, takže jsme se jednak rozhodli, že se pochlubíme tím, co máme ve sbírkách. Jsou tady sbírky nejen Západočeského muzea, ale i soukromých sběratelů. Těm je věnována jedna celá místnost. Výstavu doplňují fotografie motýlů, ale i plakáty. Na těch plakátech uvádíme i to varování, protože způsobem, jakým se zemědělci starají o naší krajinu, už je alarmující. Výstava Křehká krása motýlů potrvá až do 19. ledna. Z Plzně Miroslav Sedláček, Plzeň TV. Dopravní podniky o víkendu obnovily provoz takzvaného zoovláčku, který vozí pasažéry do zoologické zahrady. Důvodem přerušení jeho provozu byla oprava Rooseveltova mostu, která trvala celé letní prázdniny. Zoovláček bude až do 29. září jezdit o víkendech od 10 ráno do 6:30 večer. Potom vyjede ještě jednou do ulic, a to při oslavách 28. října.